Opravy silnic a mostů v Libereckém kraji se s blížící zimou chýlí k závěru. To ale není případ mostu přes Panenský potok v Pertolticích pod Ralskem na Českolipsku. Tam se bohužel stavební práce nepodaří dotáhnout do konce. Most tak zůstává přes zimu neprůjezdný. Most v Pertolticích jsme museli zdemolovat a měla proběhnout výstavba úplně nového mostu. Bohužel došlo ke komplikacím, protože při zakládání mostu, při zakládání spodní stavby byly zjištěny podmínky jiné, než předpokládal původní projekt. Jednalo se hlavně o charakter podloží, který je pro stavbu zcela nevhodný. Podle harmonogramu tak nebylo možné pokračovat. Stavební firma teď zpracovává náhradní řešení stavby, což nějakou dobu potrvá. Došlo k geologickému průzkumu, který ukázal únosné podloží. Jenže teprve po demolici se zjistilo, že jedna strana toho mostu je na tekutých píscích, což je skutečně zásadní problém, protože původní návrh řešení založení pomocí vrtaných mikropilot je nepoužitelný, protože jsme v tekutých píscích a nikoli v rostlém terénu. Nedokončená stavba komplikuje průjezd části obce. Řidiči musí volit objízdné trasy. Vzhledem k velikosti obce to ale není velká zajížďka. Na příjezdu do obce od Mimoně musí řidiči zvolit až druhý sjezd ze silnice 270. Firma Brex v podstatě stavbu nezvládla dokončit, takže je to v podstatě jediný most, který zůstane přes zimu nedokončený. Nám to samozřejmě přináší problémy jak s veřejnou dopravou, tak se zimní údržbou komunikací. Jednak byl upraven okruh zimní údržby, kterou zajišťuje pro Liberecký kraj společnost silnice LK, a jednak je řešeno přímo v obci náhradní řešení i ve spolupráci s obcí. Stavba se znovu rozjede na jaře příštího roku. Nový most přes Panenský potok by měl stát do léta. Liberecký kraj, který je investorem, by to mělo přijít na více než 17 milionů korun.